ten venkovský dvůr má svoje charakteristiky. Byl to vlastně prostor, kde probíhalo spoustu jako práce. Když přijede návštěva, tak o toto postele boj, protože to je napoleonská postel. A to naozaj platí tento datum, 1827. A teraz vás pozývám do hrobky, to se vám len tak nestane. Tradičný slovenský skalický trdelník. Budem to vedieť. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.